Tak jo, dobrý večer, přátelé. Dneska si načneme novýho Dualtona Victor Luxury Plus. On není nový úplně. Předělání od Volnická. Ale jak známe Dualton, tak ten všechny své modely jsou v té dostupné. To znamená, že je prostě průběžně modernizuje. Manuál, nečtem. Tady jen podržte. Řídítánsky. Vypustě. Tak. Co už vidím, je nový A4 display na Luxury Plus. Takže jedná se o facelift, vlastně. Tu děláme koš, tamhle, plnej, jasný. Tak, Dualtron jsem dal nabít, jako vždycky. První dvě nabíjení slabou dobíječkou. Jak jsem říkal, jedná se o facelift verze, to znamená, že jsem modernější, jo. Kdy už tady není E3, a je tady plně barevná E4. Pardon. Jinak, co jsem si ještě tak nějak všiml na faceliftu, jsou podle mýho ty odrazky. Jo, teď já tady vlastně vidím to, no jasný, tak jsou to ty odrazky nový. A ještě něco jsem si všiml. Škoda, že nedávají štěrky z toho výnuty. Jo, novej stojánek je. Tenhle dobrý. No a bude určitě zase pevnější, jak známe každým rokem. Tak jo, no, necháme to dobít a zítra se na něj podíváme.